co je teda s tím Moonem a Doktomem? Hádaj se o, ovoňavku. <laughs> Takže jaký je hrot, si vyřádne, řekni mi, jaký je hrot, já to potřebuji vědět. Co se děje s Moonem a Doktomem? Dneska se podíváme na asi nejvíce ublížený a ubrečený hrot, který jsem viděl za tento rok asi na internetu a to je Studio Moon TV versus Doktom versus Scary versus Erorik a... Ha? Mě to uniklo nějak hodně, o čem to mluvíte? Všichni v tom jsou zapleteni a my se na to jdeme rovnou Čet, já v tom poprvé zapletený nejsem, nebo poprvé. V čem já jsem zapletený vlastně? Já jsem docela hodný kluk, že jo. Dívat. Studio Moon. 15 věcí, bez kterých každý den nepréžijem. Tak jo, jdeme se podívat na tu jednu část videa, kterou tady Studio Moon týzuje, a to je tohle. Třetí věc, bez které se absolutně nezaobídem v mém životě, je můj parfém, který. Třetí věc, bez které se Studio Moon nezaobíde, je jeho. Co <laughs> to je za afektovaný video? Po parfém, ktorý, pokud chcete, aký název tento parfém má, tak si musíte koupit jeho Hero Hero za 7 euro. No co, ego? No já to nechápu. Jako víš by, taky bys mohl mít záznamy ze streamu, že jo, za saba, jakoby. <laughs> jako tady jsou ještě docela dobrý. Nem říkám, doktora neznám, ale se všemi ostatními v tomto dramatu se znám. A nebojte se, budím nakládat rovnoměrně, protože mi přijde, že všichni tam udělali nějakou chybu. Dejte mi vidět, jak to na vás působí, protože za mě je vybírání hrotu tam, kde není, protože tohle bude z nich hnusně, možná tady začnu další beef, ale mně přijde, že tom trošku závidí, nebo já nevím. Uvidíme to za chvilku i v tom jeho porovnávání, kdy se tam bude porovnávat s Moonem, zároveň nějakou dobu zpátky o mě psal nějaký taky příspěvek, kde taky si trošku nakálel do úst. A já nevím, mě tohle prostě přijde strašně zbytečné. Já jsem viděl, jak to vyšlo, a říkal jsem si, nebudu na to točit, ale potom jsem viděl další věci a říkal jsem si, že nevím, jestli on závidí, nebo jakože nemá jenom co točit, protože já jsem byl ve stejné pozici, kde on, já jsem to říkal milionkrát, když jsem začal natáčet, tak jsem hledal každou blbost úplnou, jenom abych se mohl dát do titlu něčí jméno. Takže já to chápu, ale zase na druhou stranu, do se dostávat na nějakou tu morální reakční vyšší kdy on nereaguje na blbosti, což uvidíte v tom příspěvku, co psalo mě, to se podíváme, až tohle to dojedeme. Přijde mi to pes vytešně Udělal Udělej si e-shop na záznamy, jakože bych prodával každý stream, že bych dal prostě za třeba 3 eura vždycky záznam ze streamu celý, to nezní úplně blbě. tak dal parfém na hero a, a, udělal si tím promo na hero. Jako. Mě vadí věci, které někomu ublížují. U, ublíží to někomu ne, tak nebudou vědět název parfému. Stejně že tam bylo vidět na několik frameů, tak jako. Jdeme se na to podívat, kamo, tady tohle je totiž fakt sranda. Jako, že sorry, jdeme se na to kouknout je super tajný a ľudia... Super tajný parfém lidi, který naleznete pouze na Hero Hero od studia Muna. Já nevím, že mu to vadit, že máš taky Hero. Ti lidi na to Hero nepřijdou sami, musíš, že tam nějaké... Já nevím, jako by, hele, já před několika, před několika rokama Měnší, jsem taky p***al, jsem taky p***al Taryho za to, že měl za několik tisíc, že se tebou přijel. Víš, jak tam bylo to hodina starým, nebo dvě hodiny starým, nebo co to bylo, víš, jak, víš, jak to prodal a měla to potom i ta... Víš, jak se jmenovala, vole, tam ta, co dělá ty dětský videa, ta holčina. Lea, Lea. A víš, že před pár rokama bych to asi taky a nevím, proč bych to teďka. Prostě máš nějaký business plán, nevím, nevidím na to ještě špatný, Nevím, proč bych to takhle jako by hrotil úplně. No, jako jestli někoho opravdu tak zajímá, co Studio Moon používá za parfém, nevím, no. <laughs> jako ne, nevím, že mám to připrý. Tak to taky tak udělej. Ne, ne, ne. A no, já jsem tady, já jsem tady jako že jo, byl jsem pozvaný na narozeninovou oslavu, jo, tu jsem jako těžce zvažoval, máma se nabízela, že by přijela i se mnou. <laughs> Takže to jako úplně asi ne, ale no nevím. Nevím, nevím, proč by mě tady se vůbec nasíralo, že někdo dává jako svůj parfém na Hero Hero, však je to každému prdele, ne? nebo to nechápu. Musím na nalákat. Ano, já taky už dávám, že zrovna tohle to je hodně zvláštní. Co ty používáš za parfém? Uh, Louis Vuitton Symphony. Nejvíc. Ale mám ještě jako dva parfémy, ale skoro nepoužívám, takže v podstatě jenom tenhle. Třeba trošku bizarní způsob, jak nalákat lidi na hero, že parfém, dívejte, parfém, je, je to bizarní trošku, jo, jako jo. Ale udělat do tom sedmi minutovou pasáž ve videu, to mě připadá jako prostě pláč. To teraz patra. Že ta pasáž se jmenuje Hero Hero skem, jaký scam? že o aký parfém sa jedná. Ludia <laughs> doteraz teraz <patrajou> a, <laughs> a ještě jako napodobuje tu slovenštinu, ne? Jako všechno tohle to dohromady. Ale jako je opravdu trapný napodobovat slovenštinu. Jo, jako by to je, já tady to taky nemám rád. Jo, jako na streamu, nebo třeba celkově jako ve videích, dělat si jako srandu ze Slováku a ještě k tomu napodobovat ten přízvuk. Jako jsme dospělí lidi, ne, ty vole, to se nedělá už dneska prostě. Prvady mně přijde trošku jako pláčno. Taky parfém sa jedna. Ne, to, to, to podle mě myslel ze srandy, ale mám pocit, že on si to v hlavě myslí trošku. <laughs> Sorry guys. Každý den nevystupím z baráku bez toho, aby jsem se navonil. Tento par... Ta taky ne, no. Ale já vám řeknu, jaký parfém používám. Používám tady tenhle. Ne... No, ale kdo se ptal, že jo? Bo tady tenhle. <laughs> ale jsem lepší člověk, tady má ty parfém, co používám. Uh, já to trošku zrychlím, pořád. Já, já, už jsem to viděl já nemyslím, že to přijde směšné, smutné, nebo já nevím, mě, přijde mi to nějaké prostě. Není zač, nemusíte si kupovat moje hero hero. Mimochodem, kolik... A, a, teď, přijde, teď přijde ta pasáž, podle které jakože se mi zdá, že on prostě brečí jenom. Má Studio Moon lidi na hero hero, aby věděli, aby věděli, jaký parfém Studio Moon používá. Má jeden milion 70 tisíc odběratelů a na Hero Hero Studio Moon má, na Hero, Hero Studio Moon má 328 odběratelů za 7 euro měsíčně. A co? No já, já to prostě nechápu, já se jako s Moonem vůbec neznám, nikdy jsem si, jo vlastně jo, na, na Mindro jsem si mluvil jednou, že jo, ale nerozumím, nerozumím tomu hrotu absolutně. Že celkem málo mi přijde, protože já mám 85 tisíc odběratelů a mám tam 170. Kamo, k čemu? K čemu tohle to je? Reálně, k, čemu tohle to je? On má milion odběratelů, jenom 300, a já mám vlastně 80 tisíc odběratelů a 170, takže. Ten, sim... Ten symfony parfém jsem hledal dlouho a nikde jsem ho nenašel, netušíš, kde bych ho sehnal. Hele, je to informace pouze pro Saby tady. Jo, sorry, je to, jako lidi potom pátrají, kde ten parfém se ženou, ale je to jenom pro sebe na tomhle kanále, no, takže v, v moment, potom, potom to zjistíš, no. Po mám více, k čemu ti to k čemu ti to Já chápu, když někdo řekne, že je nejlepší, nebo když někdo zpochybňuje, že je nejlepší, a on ukáže, že je nejlepší, ukazuješ svoji pozici, dobrý. Ale jakože takhle ze spod nahoru, že máš málo lidí na hero, poměrově mám více. A ah, tak to se obecně tady to se dělá běžně, že jo, že vždycky jakoby do toho jako ty lidi se spodá, ne, v obráceně, to je normálka. Mně to přijde úplně zbytečné, jako <kým> jestli je člověk nesevejstý nebo má nějaký problém a tímhle tím letním způsobem si to řeší, dokážu potom pochopit. Bude zase někdy Miner nebo Sims? Sims, uh, jo, a Minecraft, nevím, Miner asi ne, ale Minecraft uh, bude, až budu mít počítač. Což Metla říkal, že bude brzo, takže v blízký době. I když do, určitě jsem to v životě několikrát udělal, ale zase další, za mě trošku zbytečná věc, ale upřímně mu nebude mít nikdy velký potenciál na híru, protože s těma videáma, co dělá, tak to je především dětská, a dětská myslím do 18 fanbase a ti nemají peníze na híru, že? Čuk! Let's go! Hele, Zexy, uh, Louis Vuitton Symphony, parfém se ženeš na pařížský, pokud není vyprodaný. <coughs> je to jeden ze tří parfémů, který má víčko jako uh, vagínu, do který si strčil petardu. Jo, poznáš to úplně jednoduše, je to ten růžový s tím divným víčkem a mají ho na pařížský. Nevím, jestli se dají tady ty parfémy koupit online, myslím si, že ne, dají se většinou koupit jako by v kamenných obchodech od, uh, od, Louis Vuitton. Za kolik je? Uh, 13 tisíc asi. Však jsem... Psal pařížská, dobrý saure, ale kdo se ptal? Frajerov! A guys, na mojem hero hero je soutěž teď o tady ten parfém, úplně za... <laughs> tak to je pecka. Darmo, jděte si, děte si ho claimnout, jeden z vás. Abyste nemuseli kupovat ten, co tady používá Studio Scam. <laughs> studio Scam, kámo. Studio Scam. A tohle se mi taky líbí, on to tam ještě několikrát zmíní, že on, on na Hero dává soutěže. Já už jsem viděl pár videí od Doktora. A ty nedělá to takhle třeba steak, že dělá nějaký soutěže na tom? na Hero Hero. To se taky řešilo, ne? Že, by, hele, ty musíš vymyslet nějaký způsob, jak jim tam naženeš lidi. Já to docela chápu, jo, ale to dělá i zde, no. Jo, vlastně jo, i zde to dělá, že ten má taky, to má soutěž o ty trevis lístky. Já nevím, mě tady to jako připadá, no prostě traplý mi to připadá, no. Nevím, připadá mi traplý do toho kopat, to jako, jako, asi bych se nad tím zasmál, nebudu lhát, jo, jako, informace o parfému, Studia Moon jako za Hero Hero zní vtipně, ale že bych vole, kvůli tomu potom dělal video, to, to nevím no. To, to je takový, to je docela. Ma, už jsme se o něm jednou bavili, když jsme se bavili o těch mystery boxech, že jo? Ono se stává, že DokTom občas, co jsem viděl, tak smazal nějaké video a nebo udělal video, které neměl úplně nejlepší ohlasy od jeho fanoušků. Jako víš co, já taky udělám video, co nemá dobré ohlasy, ale fanouškům se to líbí. U něho se to nelíbilo nikomu, má pocit, že on má prostě zapotřebí se validovat těm lidem, takže já dělám soutěže na hýrou, přeju ti to asi. Ale jako to... je stejná věc, jako když máš ven pro Sabin, no, ale mně to připadá úplně jako pochopitelný, že chceš dávat zpátky něco těm lidem, který jako reálně tě a který tě nějak podporují. Mně to připadá úplně jako pochopitelný tady ten způsob. Jo? No já na tom nevidím nic špatného. Jo, jak říkám, připadá mi vtipný to s tím parfémem, ale nepřipadá mi to jako hrot nebo skem. Jo, to je jako šeškárna. Není to tohle, veš? Ale je to ono. Vidíš, tady je po petardě víčko. Je to ono, tady, tady se ten parfém. Asi tam taky 100 mm, ne? To je dámský. Louis Vuitton nemá dámský, pánský parfémy. Počkej. Máš ho 100 mm? Mám, no? To ano. ono. Jo, no. no. jo jako by Louis Vuitton má jenom unisex parfémy. Jsou, jsou takový víc jako ovocnější, dámský, nebo spíš jako dámský a jsou spíš pánský? Není to jako čistě prostě pánský, dámský. A jak ti dojde, tak ti ho doplní zadarmo? Ne, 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 asi za 40 nebo 50% ceny, myslím, že to je. To se moc nevoníš, nebo ho máš další? Já se voním každý den furt a prostě mě to nedochází. Já mám parfémy od roku 2018 a voním se s nima nebo vonil jsem se s nima denně a nemám ani půlku lahvičky pryč. Já třeba vůbec nechápu, jak lidem docházejí parfémy. Nevím jak. Jako i když jsi doma, jo, jako i když jsem doma, i když jdu ven, i když vole před streamem, to klidně. A prostě normálně to ze sebe cítím po každý, vždycky, vždycky jako na to mám nějaký komplimenty a tak a nikdy mi prostě nedošel. Žádný parfém. Žádný parfém mi nedošel. Nikdy. Prodávají i menší objem, to nevím. To se stříneš jednou. No vole, krk, cvak, cvak a zápěstí. Nevím. Nevím, jakoby, jak, jak to, jak to lidem dochází tady to. <coughs> já mám od Vánoc Dior a mám půlku pryč. Hele, já mám tenhle, to byl můj první parfém, co jsem měl. A ten mi v roce 2018 koupila Verča. 2018 nebo 19. Jo? To je po pěti letech. A mám půlku. Já nevím, jak to jako vypotřebováváte, já tomu nerozumím. Je normální si parfém za 650 euro? Ne. Ne, normální parfém je tady 100. To. Tohle je normální parfém za normální cenu. Ten Louis Vuitton rozhodně není normální parfém, to jsou drahý parfémy, jak byl. Jo, normální parfémy stojí 2-3 tisíce třeba. Dokážeš tu vůni k něčemu přirovnat? Ne, ne, já vůbec nerozumím tomu, jakým stylem funguje tady to přirovnávání vůní, vždycky p... si najdu stránku s parfémama a tam ti řeknou, e, voní to jako ořechové dřevo s nádechem eukalyptu, já říkám, vole, p... voní to hezky, já nevím, co tohle je za popis, prostě. jak, má, jak já mám vědět, jak voní ořechové dřevo prostě co to je jako za, nevím, za mrtky tady sto, to, je vždycky, vždycky, nějaký úplně nesmysl tam napíšou. Tady ten je super za rozumnou cenu. Dior váš, ano. Jakoby ten parfém voní hezky, ale je to něco jako černý Air Force prostě. Jseš automaticky asociovaný s ně úplně, ne, ne úplně dobro, je, ten parfém je skvělý, jo, tam není o čem. Ale ty lidi, co ho nosí, často, je, je to tak, no. Nechceš používat nejpoužívanější parfém? No, jako nechceš, no. Ale jako by ta vůně je dobrá, já neříkám, ta vůně je dobrá, ale jako je to, je to, uh, Verča tomu vždycky říkala, že to je parfém, který voní jako lži a manipulace, takže, takže asi tak, no. Tenhle ten by se pro tebe hodil, ukáž. Pšič, co to je? To je real parfém? What? to vidím poprvé. To je skvělý. To neznamená, že jsi lepší člověk. Kdyby ten Moon na to Hero nedával nic, to, to říkal Peťa, ty vole, Peťa, že udělá Hero a ten skem na tom bude, že založí Hero, lidi tam při, přijdou a on nikde tam neudělá žádné video. I kdyby to udělal takhle, tak a? nejsi lepší člověk, jestli děláš soutěže nebo doslova tam neděláš nic, ale to no bude ještě více dále. Od roku 2018 a od té doby se mi zlepšil život. To... Od této doby jsem Jo, tak to, to jsou pěkné keci, že jsem mu zlepšil život. No. Zlepšil život, ten parfém používám od roku 2018. Rodiče ma vychovávali tak, aby som se nebavil s chudými lidmi. Neuvěřitelná. Jste za přeafektovaný video, do Aký úžas... To bylo jenom vtip, jo, to co jsem teď řekl. To byl joke. A ty co byly? Vtip, ne? Na moje fanoušikovské tak mali tu čest. <laughs> Uci... <laughs> Fanušici mali tu jako voní Studio Moon. Podle mě voní jako Roblox. Že co to za pár je? <laughs> no, taky v vole. Já doufám, že tady to jako ten studio mu nevezme vážně a nebude to jako myslet, že to je nějaký jako Disneyho. Pro... Nej to Disneyho. A no, ono, ono tady z toho video je hrozně, hrozně podobný, jako když já jsem koukal minulý rok na Checkloudový videa. To bylo vždycky tak jako podobně naladěný, podobně afektovaný, kde jsi tam hledal každou pí, kterou bys mohl zejít, tak to je jako, je, jako ano, velmi srovnatelný, no proto pro to tam asi vidím, tady z toho zaujetí. Za je to studio Scam, já dělám soutěž, že ty ne. A není to dis na něho. by som nikdy nikomu nepovedal, co to za parfém je. Ale za jsem... normálních okolností by to nikdy nikomu nepovedal, ale za 7 euro je to vaše, je to váš díl. a na mém Hero, Hero dole v popise budete vidět, že jako za tento... Moje Hero Hero mimochodem nestojí 7 euro, ale jenom 3 euro. Kámo, to je? Ku... <laughs> Zase tam to... Já dělám soutěže, moje hero nestojí sedm, ale tři. Teď budu mít trošku delší monolog. Ale však je, to, však je to čistě na těch lidech, jestli se to chtějí zaplatit, ne pane bože. Co to je za keci prostě. Ale víš co, já tady to úplně stejně nemám rád, jako srovnávání jako srovnávání merčů. Jo? Já si teda dělám neustále prdel z biobavlny, protože to je za mě absolutně nic neříkající informace. Ale jinak to je, tady to je stejný, jako když jsou lidi, kteří srovnávají jako... Merč s nějakým merčem, to je stejný jako Hero Hero, stojí tolik nebo tolik. Já nevím, prostě, dokud máš lidi, kteří za to zaplatí, tak je to přece jedno. a tak se připravte, klidně si to skipněte. O problém v České republice že když děláš něco, čím by vyděláváš peníze, tak se vždycky najdou lidi, kteří budou mít s tím problém. Um, já sám plánuji zakládat Hero Hero. Vojtu merč má biobabu, no, ale to nedělá jenom vojta, tím se bohání úplně všichni. A já vůbec nechápu, co to je za informaci. Nebo já nevím, jako pro mě třeba to není vůbec. Vůbec nic neříkající, já nevím. Prostě nevím, co znamená, že to je Ještě než budete psát do komentářů, že jsem největší krysa, ty vole, já vám to vysvětlím, tak to napište. Já jsem to změnil na vedlejším kanále a pár lidí se našlo, co to fakt nesneslo. Protože tam jsem to ještě ani nezaložil, jenom jsem řekl, že to založím. Um, měl jsem problémy s hýrou kvůli tomu, jak se chovali v rámci Tadeáše, Denisa a takhle. Uh, to je to s tím, co tam měl Brichta a nebo kvůli tomu, jak tam tohovali ty soukromé informace a oni to tam nechali, nebo teďka nevím, nevím, co tam je za problém. To jsem jim psal e-mail, jaká je jejich politika v různých ohledech. A zjistil jsem, že ta jejich politika se vyvinu. Je to to samé, jako když máš biookurku, Je to pěstovaný bez chemie a udržitelné k přírodě. Takže ty si objednáš černý tričko z biobavlny a večer ho sežereš s bramborama, nebo já tomu absolutně nerozumím. Ne nechápu to nula. To znamená, že ty problémy, co jsem měl rok dozadu s něma, tak už tam nejsou. Ta první věc a druhá věc, až založím to hero, tak tam nebudou videa, co by byly na YouTube, nebudou tam jakože rozpulené videa, tam budou videa, které dostávají žluté, které nevychází. Protože já za poslední měsíc a půl, třeba dva měsíce, tak bylo pět videí, které byly žluté, age restricted, anebo možná strike, kdo ví, a nemohl jsem je vydat. To znamená, že takové videa budou na tom hero. Takže mě je jasné, že stejně hodně lidí bude psát do komentářů něco ohledně toho, že budu zakládat hero, protože vždycky, když přijde s něčím takovým a jsem si to toho všude, tak prostě najde se skupina lidí. Ano, ano, proto musíš být jako třeba právě Petr, který je největší hater Hero Hero v Česku a svoje podcasty v žádném případě nedává na Hero Hero a proto to jsou lepší podcasty než ostatní podcasty, že jo? Protože ty podcasty vzniknou pod partnerama, kterým ani nedovolí to dát na Hero Hero, ale můžeš se tím prezentovat jakože že seš vlastně docela mecenáš, který to chce lidem dát jako free, víš, takže... Co bude naštvaná, přestože ti lidi absolutně o nic nepřijdou, pokud si to nezaplatí. Doslova to jsou jenom výdá navíc, ale se budou naštvaní, takže já tím počítám, že to lidi budou psát do komentářů. Ale 7 euro, tak kdyby měl za 10 euro, tak zase... Já nevím, možná to ten kapitalista ve mně, ale tak... Náče, dejte si řetkvičku. Dejte si řetkvičku. No je to úplně jedno, podle mě, kolik euro to bude stát, to hero, ne? Co tam bude dávat asi taky, dokud ty lidi neskemuje a neslibuje jim něco, co není pravda, tak jako za mě to je v pohodě. Já budu to hero dělat za měsíc, nevím, dozvíte se o tom, nebojte se. Vláňa má taky free podcast. <coughs> no to jo, ale je to partnerský podcast, jako byl Giuseppe třeba. A já na tom hero budu mít právě videa, kde budu trošku zprostší, trošku uvolněnější, bez cenzury. Například jsem udělal trošku podrobnější video ohledně Sugar Danny a její jedné problematiky, no ale na YouTube to dostalo žluty a age restriction. A, a asi po čtyřech úpravách to YouTubem prostě neprošlo. Tak snad už jsem to vysvětlil, ale mě budou lidi nadávat v komentářích. A to je přesně to, o čem mluvím, že a děláš, co děláš, ale pokud děláš něco za peníze, tak v Česku je stále ta mentalita, že prostě lidi jsou naštvaní. Jak ty si dovolíš dělat něco za peníze, co si dělal pro nás zdarma? Ale těm lidem nedochází. mi připadá jako, že si před že v obhajuje to, proč bude dělat hero hero, i když to je vlastně věc, kterou před obhajovat nemusíš. No, je to takový zbytečný vysvětlování. Jakoby ty lidi, kteří to chtějí pochopit, tak to pochopí hnedka v moment, co to hero hero založíš a pokud to pochopit nechtějí, tak budou píčovat, i když o tom uděláš 10 videí, kde to budeš vysvětlovat. To je úplně zbytečný. To nemá cenu. To prostě, to prostě časem zjistí, že tady stav obhajoba je k ničemu. A že ti lidi to furt dělají zdarma, jenom pak mají něco navíc za peníze. Na mém hero hero jsou teď soutěže o věc... A tady tata... Přes oblečení se do těla mohou dostat herbicidy, pesticidy a pod. Otázka je, zda v běžné bavlně je ten obsah nějak významný. Nicméně by se měla pěstovat s větší diverzitou ostatních plodin, což je pro přírodu přínosné. Dobře, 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 tak jo. Tak dejme tomu že teďka rozumím výhodě biobavlny a mi řekněte, jestli v moment, co vy uvidíte udí, dvě trička, který stojí. Stejnou cenu, nebo ne, dobře. Uvidíte dvě trička, které mají rozdíl 100 korun mezi sebou a jedno je z biobavlny, tak si radši koupíte tričko z biobavlny. Já si to dokážu představit, třeba. Já, jako, já bych se nad tím nikdy ne nepozastavil. Jo? Rozhodně bych řešil to, kolik procent bavlny to má a tak dále, to jo. Ale že bych viděl, že to je biobavlná, tak nad na tím bych se nikdy nepodíval. třeba, To jako, by mi nemohlo být víc jedno. pasáž vydá, kde on prostě bude říkat, jak on je stokrát lepší, protože jeho hero jsou soutěže. Aha. Zase opakuju, to se vás se nedělá lepšího člověka, že děláš soutěže na hýrou. Ty? O Airpody tam je soutěž. Od mů... <laughs> tady prostě vyjmenoval milion soutěží. Nerozumím. I jenom abych jakože tady... Jsou balence a věci z biobavlny. Já si myslím, že nic z toho, co mám je yes, z biobavlny. Nevím, nevím, já jsem se nikdy mě nenapadlo se na to podívat. Narovnal ten diskurs, uh, Moon tam má taky soutěže. Takže když tady ty se chvástáš, že jsi lepší na hero, protože děláš soutěže, Moon taky dělá soutěže, no. Je to zjistit a najdeš to dole v prvom linku v popise. Tak jo, no, a jelikož jsme se tady z tohohle dělali srandu, já a Kerry. Já třeba řeším, jestli je drogerie je testovaná na zdovízatech, no to chápu. Tohle chápu, ale bavlnu moc ne, kterému se podařilo vypátrat, jaký je to parfém. Jasně, našli, jaký to je parfém, údajně to má být. Co to je za parfém? Já jsem si z toho jenom dělal prdel, protože mi přišlo a pořád mi přijde bizarní říct, že mu parfém zničil život a že může i tobě, když si koupíš jeho Hero Hero. No to je jasný, že to je stračka. To je jasný, že to je stračka. Jakoby v čem, čem parfém život a předplatný na Hero Hero čím mění život. Kec, no, jak směně. ale... A pak, když lidi odhalí ten parfém, že si postral blurr tak napíšeš do komentářů, že to byl jiný parfém. To udělal ten Moon. no <laughs> tak, to je asi, to je asi docela vtipný, no. <laughs> Nebudu kecat, ale, ale, ale nevím. Já jako chápu gatekey polání, jo, já rozumím gatekey polání, rozumím, ale jako zrovna parfému. A tady se jako rýl, že to To není parfém, ale toaletní voda, jo, já to vidím. Eau de toilette. vidím, že to je toaletní voda, no. Kdybys to nechal puštit, tak se to rozvíš ve videu. Promiň, já si s vámi rád povídám. Tenhle ten a Moon tady napsal parfém, který jsem použil na záběry, jiný než ten, který v realitě používám, takže z cez blur vám nepomůže. Údajně to je ten parfém. Tohle mi odmů napřídu bezbytečný jakože. On to vlastně není ten parfém. Je to jiný parfém, to je prostě od mube zbytečný. Dory tady si dělal tohle stovíčko jako screen. Parfém, který jsem použil na záběry jiný než ten, který v realitě používám. <laughs> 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 Blood Gatekeeper je parfem, okej okay, tady za to bych se mu vysmál taky, to je, to je fakt jakoby, to je extrémek, to je, to je docela jako směšný, no. Z komentářů spod toho videa, a napsal tam, tenhle týpek, dámy a pánové, doslova tady tenhle týpek, mě donutí si koupit jeho... A mně se líbí tady popis té kategorie Moon a jeho hero, hero... S kem, pane kem? Já opakuju, já nevidím, co je s kem na tom, že lidem na Hero něco ukážeš a na YouTube ne. To třeba štve, jak lidi dělají Hero, že dají půlku videa na YouTube, půlku na Hero. To je blbost, kámo. Tohle... Nezvažoval si někdy koupení? To bych mohl. Ale to fakt nechápu a proto to ani dělat nebudu tam budou videa, které v životě by se YouTube ani nedotkli na tom mojem hero. A pokud se nepletu, tak Moon dělá úplně to samé, protože on tam má nějaké jakže, osobní otázky, pak nějaké behind the scenes a to by na YouTube nikde ani nebylo. Tak... Imho by Moon měl dělat review fans. Myslím si, že by měl začít dělat hodnocení OnlyFans na Hero Hero. Ne, já v tom ten ském prostě nevidím. Přiznávám, že to s tím parfémem je prostě bizarní, že chcete vědět, jaký má parfém, běžte na Hero. A potom to v tom komentáři, že byl to jiný parfém, jo, to je bizarní. To tady doktomový a všem nechám. Ano, tohle to je bizarní, ale nemyslím si, že to je dost bizarní no, na to, je, aby no. si to pojmenoval skem a udělal o tom 7 minut videa, ale. Počurané Hero Hero. Počí, jak se jmenuje ten? Kristo podvedl Alážu. Aha. Takže to, to jste mi tady psali něco, že se takového stalo. A to je poprvé, co o tom teďka slyším. To mi můžete napsat vy, jestli je to adekvátní reakce tohle, zíst, tohle. A buď k lidem jako upřímný aspoň, protože tady tohle mi připadá naprosto, ale naprosto nechutný. Jakože je fakt naprosto nechutný. Dávejte si pozor na to, koho chcete finančně podpořit. Kok! Dávejte si na to pozor, protože měli byste finančně podpořit mě. Imho! Je volba jasná, že já tam taky dávám soutěže na Hero Hero. Chcete podpořit sedmi eurama? Moje Hero jsou jenom tři, má jenom tři. Já to své dám tak asi mám. taky za šest. Proč? Protože můžu. To je ta krása toho kapitalismu, že když to nikdo kupovat nebude chtít, tak si to nekoupí. A potom to ten člověk může zlevnit, protože vidí, že potom není poptávka za tu cenu. Krása kapitalismu. Ale chvastat se tím, že. Za tři eura. Za tři Porovnávat se s někým. On to má za 7. Já za tři. Já za tři. Kdyby řekl, mám nejlevnější Hero v České republice, OK. To je asi v pohodě. Ale jakože zahazovat někoho jiného, že ty to máš za sedm, já za tři, za tři, za tři. Jsou podle mě tady rozhodně jiní tvůrci, kteří si to zaslouží o rozvíc. Děláš hýrou, hýrou, kde budou záznamy? Ne. No. Než někteří tvůrci, kteří má. A to! <laughs> Ale taky, kámo, někteří tvůrci si to zaslouží od A co když nechci podpořit jiné tvůrce? Co když ty jiné tvůrce nesledu a chci podpořit tohleto? I když někdo posílá prachy, ty, ty, adéle. tak já jsem sice říkal, že to nechápu, ale tak je to jejich svobodná volba. To je krása na té demokracii a na té sv. No, hele, na tom, na tom není moc co jako koukat. Jo, na tom není moc co koukat, tam je to vyřešený. Po tady. Já ještě počkám, minuty, počkám minutu, jestli tam dozvím něco super zajímavého. Jaké, co tu máme? Můžeme podpořit, koho chcem. Já kdybych teď chtěl podpořit ty vole Adel tím, že jí pošlu milion. Ty vole můžu, protože to je ta krása demokracie. Byl bych divný? Ano. Divili by se lidi? Ano. Vyčítal bych si to do konce života? Ano. Ale mohl bych? Ano. Tyhle ten natlak na lidi, že podporujte lidi, kteří za to stojí. Aha. Hele, myslím, že tady se nic moc zajímavého už nedozvíme. Myslím, že se všichni na tom shodneme a je to úplně zbytečný. Nevím, je, je to prostě blbost.